ošklivé káčátko. Bylo tak krásně na venkově, vždyť bylo léto. Žito žloutlo, oves se zelenal, seno bylo v kupách na zelené louce a tam si vykračoval čáp na dlouhých červených nohách a něco si žvatlal po egyptsku. Té řeči se naučil od své matky. Kolem dokola vroubily pole a louky veliké lesy a uprostřed lesů byla hluboká jezera. Bylo opravdu krásně na venkově. Uprostřed sluneční záplavy se rozkládal veliký panský dvorec s hlubokými příkopy kolem. Na jejich březích, ode zdi až k vodě, rostl lopuch tak vysoký, že pod nejvyššími listy mohly stát malé děti vzpřímeny. Rostl tak divoce, že tu bylo jako v nejhustším lese. A zde právě seděla kachna na vejcích, aby se vylíhla káčátka. Ale byla již nevrlá, že to tak dlouho trvá a že jen zřídka ji někdo navštíví. Ostatní kachny raději plavaly v strouhách, než aby přiběhly posadit se pod lopuch a pohovořit s ní. Konečně pukalo vejce za vejcem. Bylo slyšet a všechny žloutky oživly a vystrkovaly hlavičky. Tak, tak, popízela kachna, aby si pospíšili a oni skutečně spěchali, co dovedli a potom se rozhlíželi na všechny strany pod zelenými lupeny. Matka je nechala, ať se rozhlížejí, vždyť zeleň je zdravá očím. Jak je svět veliký, říkala mláďata, neboť měla nyní ovšem mnohem více místa, než dokud byla ve vejcích. Co pak si myslíte, že je tohle celý svět? Poučovala je matka. Ten sahá daleko na druhou stranu zahrady, až k farským polím. Ale já jsem tam ještě nikdy nebyla. Tak, teď jste snad již pohromadě. Kachna vstala. Ale ne, ještě ne. No to největší vejce ještě leží. Jak dlouho to ještě bude trvat? Již toho mám opravdu dost. I posadila se opět. No, jak se daří? Ptala se stará kachna, jež přišla na návštěvu. S tím posledním vejcem to trvá příliš dlouho, odvětila naše kachna. Ne a ne se proklovat. Ale podívej se na ostatní. Jsou to nejrostomilejší káčátka, jaká jsem kdy viděla. Podobají se všechna svému otci. Ten šelma mě ani nepřijde navštívit. Počkej, podívám se na to vejce, které se nechce proklovat, řekla stará kachna. Můžeš být jista, že je krocaní. Také mne jednou tak oklamali a já jsem pak měla mnoho strachu a starostí o mláďata, protože se bojí vody, abys věděla. Nemohla jsem je ani vysedět, ať jsem jim pomáhala sebe víc. Počkej, podívám se. No ovšem, je to krocaní vejce. Nech je ležet a uč ostatní děti plavat. Ještě jenom trochu posedím, namítla kachna. Když jsem to vydržela tak dlouho, na chvilce mi nezáleží. Dělej, jak chceš, řekla stará kachna a odešla. Konečně veliké vejce puklo. Píp, píp, volalo mládě, proklubávajíc se. Bylo veliké a ošklivé. Kachna se na ně podívala a řekla. To je náramně velké kuře. Žádné z ostatních takhle nevypadá. Snad to není mladá krůta? No, hned se přesvědčíme. Musí do vody, i kdybych je tam měla sama strčit. Následujícího dne bylo překrásné počasí. Slunce zářilo na všechny zelené trsy šťovíku. Matka kače našla s celou rodinou k strouze. Plesk skočila do vody. Tak, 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 tak,
říkala, a káčátko za káčátkem se tam svalilo, ponořilo hlavu do vody, ale hned se vynořilo a krásně plavalo. Nožky se sami pohybovaly a již tu byla všechna káčátka, i to ošklivé, šedé mládě plavalo s nimi. Ne, to jistě není krůta, říkala si kachna. Hleďme, jak hezky pohybuje nohama, jak se drží zpříma. To je mé vlastní mládě. Ostatně je docela i hezké, když se na ně pořádně podíváš. Tak, tak. Jen se mnou plujte, já vás zavedu do světa a představím vás na dvoře kachnám. Ale držte se stále na blízku u mne, aby vás někdo neušlápl a mějte se na pozoru před kočkou. I vešli společně na kachní dvůr. Byl tam strašlivý rámus, neboť se tu dvě rodiny tahaly o úhoří hlavu a pak ji dostala kočka. Hleďte, jak je tomu na světě, řekla matka kačena a chňapala zobákem, neboť by byla taky ráda dostala úhoří hlavu. Postavte se hezky na nohy, hleďte si pospíšit a skloňte krk před tamhletou starou kachnou. Ona je nejurozenější ze všech, neboť v jejich žilách koluje španělská krev. Proto je těžkopádná a jak vidíte, má okolo nohy červenou stužku. To je náramně krásné a je to nejvyšší vyznamenání, jakého se může kachně dostat. Znamená to, že se nemá ztratit a že ji mají poznat zvířata i lidé. Tak, tak. Pospěšte si a netočte nohy dovnitř. Dobře vychované káčátko roztahuje nohy hodně od sebe, jako to dělají otec a matka. Hleďte, takhle. No, nyní skloňte krk a řekněte tak. Káčátka udělala tak. Ostatní kachny kolem se na ně dívali a říkali docela hlasitě: hleďte, teď ještě se nám tady nasadí ta čelátka, jako by nás tu již nebylo dost. A fuj, jak tamhle to kachně vypadá, to mezi sebou nestrpíme. A hned přiletěla jedna kachna a klovla káčátko do šíje. Nech je, volala matka, vždyť nikomu neubližuje. Ale je příliš veliké a divné, namítala kachna, která je klovla. A proto je budem klovat. Ta matka má hezké děti, řekla stará kachna se stužkou okolo nohy. Všechny jsou hezké, mimo to jedno, které se nepodařilo. Přála bych si, aby to káčátko znovu vyseděla. To nejde, vaše milosti, namítala matka kačena. Ono sice není hezké, ale je velmi hodné a plave právě tak krásně jako ostatní. Ba řekla bych skoro, že ještě lépe. Doufám, že z té podoby vyroste, nebo se časem změní. Leželo příliš dlouho ve vejci a proto nemá pěknou postavu. Poškubala káčátko trochu na krku a pak je hezky hladila. Ostatně je to kačer, dodala. A tak na tom tolik nezáleží. Myslím, že hezky zesílí a pak se již probije světem. Ostatní káčátka jsou roztomilá, řekla stará. Jenom si zde počínejte jako doma a najdete-li úhoří hlavu, přineste mi ji. A káčátka si počínala jako doma. Ale ubohé káčátko, které se naposledy vyklubalo z vejce a vypadalo tak ohyzdně, zkusilo mnoho. Ostatní kachny, ba i husie klovali, dráždili a posmívali se mu. Je příliš veliké, říkali všechny, a krocan, který se narodil s ostruhami a proto se domýšlel, že je císařem, nadmul se jako loď s plnými plachtami, přiběhl až ke kachněti a zahudroval, až mu celá hlava zčervenala. Ubohé káčátko nevědělo ani, kde se má postavit nebo kam jít, a bylo náramně zarmouceno, že je tak ošklivé a že je na posměch celému kachnímu dvoru. Tak to šlo první den a potom to bylo horší a horší. Ubohé káčátko pronásledoval kdekdo, ba i jeho sourozenci byli na ně velmi zlí a říkali stále: kdyby tě tak chtěla kočka zakousnout, ty obludo ošklivá. I matka říkala: kdybys bylo raději daleko odtud. A kachny je štípali a slepice klovali a služka, která klimila drůbež, je kopla. Tu se dalo na útěk a přelétlo plot. Ptáčkové v houštině poděšeně vzlétly. To je tím,
že jsem tak ošklivé, pomyslelo si káčátko i zavřelo oči, ale utíkalo dál. Tak doběhlo až k velikému močálu, kde bydlili divoké kachny. Tam leželo celou noc, tak bylo unaveno a zarmouceno. Ráno vzlétly divoké kachny a spatřili novou družku. Odkud pak jsi? Ptali se. A káčátko se otáčelo na všechny strany a pozdravovalo, jak dovedlo. Ty jsi opravdu ohyzdné, říkali divoké kachny. Ale to je nám jedno, jenom když se nepřiženíš do naší rodiny. Ubožátko ani nenapadlo myslit na sňatek, jenom když smělo ležet v rákosí a napít se občas bánité vody. Tu leželo celé dva dny, až sem přišly dvě divoké husy, či vlastně dva houseři, protože to byli samci. Nebylo tomu tak dávno, co se vyklubali z vajec, a proto byli trochu zbrklí. Poslyš, příteli, řekli, jsi tak ošklivý, že tě nemůžeme mít rádi. Chceš letět s námi a stát se stěhovavým ptákem? Tady na blízku v sousední bažině je několik hezkých, roztomilých housátek, samé slečinky, a říkají, hej há, hej há, tam bys mohl udělat štěstí, třeba bys byl sebeohyznější. Pif paf, ozvalo se najednou a oba divocí houseři spadli mrtví do rákosí, až se voda zbarvila krví. Pif paf, ozvalo se opět a celá hejna divokých hus vyletěla z rákosí. Pak to zapráskalo po třetí. Byl veliký hon. Lovci leželi kolem močálu, ba někteří seděli nahoře ve větvích stromů, jež rostly daleko přes rákosí. Modrý kouř se vznášel jako mraky mezi tmavými stromy a povaloval se daleko nad vodou. Do bažiny přiběhli lovečtí psi. Rup, rup, lámalo se rákosí a ohýbalo se na všechny strany. Jak se polekalo ubohé káčátko. Otáčelo hlavu, aby ji strčilo pod křídlo, leč v tom stál před ním strašlivý velký pes. Jazyk mu visel daleko ze chrtánu a oči mu hrozně jiskřily. Dotkl se čumákem káčátka, vycenil ostré zuby a blesk. Vracel se opět, neublíživ mu. Bohu dík, vzdychlo káčátko. Jsem tak ošklivé, že ani pes mě nechce zakousnout. I leželo docela tiše, zatímco broky svištěly rákosím a bouchala rána za ranou. Teprve pozdě odpoledne nastalo ticho, ale ubohé mládě se ještě netroufalo vstát. Čekalo několik hodin, nežli se rozhlédlo, a potom uhánělo z bažiny, jak jen dovedlo. Běželo přes pole a louky, třeba byla vichřice, že se jen stěží mohlo drát dopředu. Na večer doběhlo k malé chaloupce. Ta byla tak bídná, že ani sama nevěděla, na kterou stranu má padnout, a jen proto zůstala stát. Vichřice svištěla okolo káčátka tak prudce, že se muselo posadit, aby to vydrželo. A bylo hůř a hůře. Tu si káčátko povšimlo, že se dveře chalupy vysmekly z jedné veřeje a visely tak šikmo, že bylo vidět s kulinou dovnitř jizby. Káčátko se tam podívalo a zašlo dovnitř. Bydla tam stařena se svým kocourem a slepicí. Kocour, kterého nazývala synáčkem, uměl ježit hřbet a přijíst, ba i jiskry z něho sršely, když si jej hladil proti srsti. Slepice měla docela malé, krátké nohy, proto ji říkali krátkonožka. Snášela dobrá vajíčka a stařena ji měla ráda jako své vlastní dítě. Ráno hned pozorovali cizí káčátko a kocour začal přijíst a slepice kdákat. Co pak je to? Řekla žena, rozlžejíce kolem, ale protože špatně viděla, myslela, že káčátko je tučná kakna, která se zatoulala. I vzala káčátko na 3 týdny na zkoušku, ale káčátko žádné vejce nesneslo. Kocour byl pánem v domě a slepice byla paní a oba říkali pokaždé my a svět, neboť se domnívali, že jsou polovinou světa a k tomu ještě tou lepší polovinou. Káčátko si myslelo, že může mít také své mínění, ale slepice to nestrpěla.
Umíš snášet vejce? Ptala se? Ne. Tak tedy hezky drž jazyk za zuby. Umíš ježit hřbet, příst a sršet jiskrami? Ne. No, tak si nech svoje mínění pro sebe, když mluví rozumní tvorové. Káčátko sedělo v koutě a bylo mu smutno u srdce a tu si vzpomnělo na čerstvý vzduch a sluneční světlo. I přepadla je taková podivná touha plout po vodě, že konečně nemohlo odolat a řeklo to slepici. Co tě to napadá? Nemáš nic na práci a proto tě napadají takové hlouposti. Snášej vejce nebo přeď, pách tě to přejde. Ale přece je tak krásné plout po vodě, řeklo káčátko. Je tak rozkošné strkat hlavu pod vodu a ponořovat se až ke dnu. No, to je asi náramná rozkoš, zvolala slepice. Patrně se zbláznilo. Zeptej se kocoura. Ten je nejchytřejší ze všech zvířat, jež znám. Zdali by se mu líbilo plavat po vodě nebo se ponořovat. Sama o sobě ani nemluvím. Zeptej se našeho panstva, staré ženy. Nikdo na světě není chytřejší než ona. Myslíš, že by měla chuť plavat a strkat hlavu pod vodu? Ale vy mi nerozumíte, namítlo káčátko. No, když my ti nerozumíme, kdo ti má rozumět? Ty chceš být opravdu pokaždé chytřejší, nežli starý kocoura, stará žena? O sobě ani nemluvím. Jen nebuď dětinské a děkuj stvořiteli za všechno dobré, co jsme ti prokázali. Co ses nedostalo do teplé světnice a nejsi ve společnosti, od které se můžeš něčemu naučit? Ale jsi střeštěnec a není příjemné s tebou se stýkat. To mi věř. Já s tebou smýšlím dobře a říkám ti nemilou pravdu do očí. Podle toho se poznávají praví přátelé. Jenom hleď, ať snášíš vejce a naučíš se příst nebo sršet jiskry. Myslím, že půjdu přece do širého světa, namítlo káčátko. Tak si teda jdi. A káčátko šlo. Plavalo po vodě, potápělo se, ale všechna zvířata jim pohrdala pro jeho ošklivost. Nastával podzim. Listí v lesích žloutlo a vítr je odnášel a štančilo kol dokola. Ve výšinách se vzduch ochlazoval. Těžké sněhovými vločkami visely mraky a na mezi stál havran a krákoral zimou. Ano, člověku bylo hodně chladno již při pouhém pomyšlení na tu zimu a ubohému káčátku se nevedlo nijak dobře. Jednoho večera, když slunce zas tak překrásně zapadalo, vylétlo z křoviny celé hejno krásných velkých ptáků, jaké naše káčátko ještě nikdy nevidělo. Byli běloskvoucí a měli dlouhé štíhlé krky. Byli to labutě. Vyrážely náramně podivné zvuky, rozestřely svá nádherná dlouhá křídla a odlétaly z chladných končin do teplých zemí k širému moři. Vzlétly tak vysoko, že z toho bylo ošklivému kačátku až podivno v srdci. Otáčelo se ve vodě kolem dokola, natahovalo krk vysoko do vzduchu za nimi a vyráželo tak hlasité a podivné skřeky, že mu bylo samotnému z toho úzko. Nemohlo zapomenout na ty krásné, šťastné ptáky. A když jich už nedohlédlo, ponořilo se až ke dnu, a když se opět vynořilo, bylo jako beze smyslů. Nevědělo ani, jak se ti ptáci jmenují, ani kam letí, ale přece po nich toužilo tak, jako ještě po nikom jiném. Nezávidělo jim ovšem, neboť jak jenom je mohlo napadnout zatoužit po takové kráse, ubohé, ošklivé zvíře. A nastala zima, velmi studená zima. Káčátko muselo stále plavat po vodě, aby úplně nezmrzlo. Ale každé noci se otvor, v němž plavalo, zmenšoval a zmenšoval. Mrzlo, až ledová vrstva praskala. Káčátko muselo neustále hýbat nohama, aby voda úplně nezmrzla, ale konečně se unavilo, zůstalo docela tiše ležet a zamrzlo tak pevně v ledu.
Časně z rána šel tudy sedlák. Když spatřil káčátko, sešel k němu, rozbil dřevákem led na kusy a přinesl polozmrzlé zvířátko své ženě. Tam opět přišlo k sobě. Děti se s ním chtěli hrát, ale káčátko se domnívalo, že mu chtějí ublížit. A ze strachu vzlétlo rovnou do mísy s mlékem, až se mléko rozlilo po podlaze. Žena křičela a spínala ruce. I vletělo káčátko do čberu s máslem, potom do kádě s moukou a zase nahoru. No to vypadalo. Žena křičela a mávala po něm pohrabáčem a děti utíkali za ním, křičeli a váleli se smíchem. Ještě, že byly dveře otevřeny. Jimi vyletělo káčátko ven do křovin a do nově napadaného sněhu. Tam leželo jako v posledním tažení. Ale bylo by příliš smutné vypravovat o veškeré bídě a utrpení, které muselo snášet v té kruté zimě. Leželo na močálu mezi rákosím, když slunce opět začalo teple hrát. Skřivánci zpívali, nastávalo krásné jaro. Tu náhle rozevřelo káčátko svá křídla, jež zašuměla mocněji než dříve a odnášela je rychle vpřed. A nežli se nadálo, octlo se ve veliké zahradě, kde kvetly jabloně, kde voněl šeřík a skláněl se dlouhými zelenými ratolestmi až k potůčku, který tekl zahradou. O, zde bylo velmi krásně, inu, jako na jaře. A právě před naším káčátkem se vynořily z houštiny tři krásné bílé labutě. Načechaly si křídla a pluli velmi lehce po vodě. Káčátko je poznalo a zmocnil se ho opět podivný smutek. Poletím k vám, královští ptáci, a vy mne uklovete, protože jsem tak ošklivé a že si troufám přiblížit se k vám, ale to je již jedno. Bude lépe, když mě zabijí, nežli aby mě štípali kachny, klovali slepice, kopala děvečka z drůbežárny a nežli tolik trpět zimou. Vyletělo na vodu a zamířilo přímo k nádherným labutím. Labutě je spatřili a pluli k němu s načechraným peřím. Tak mě jen zapte, pravilo ubohé zvíře a sklonivši hlavu k vodní hladině, očekávalo smrt. Leč co spatřilo v čiré vodě? Spatřilo v ní svůj vlastní obraz. Ale to již nebyl ten nemotorný, temně šedý pták, ošklivý a ohyzný. Byla to krásná labuť sama. Nesejde na tom, narodíme-li se na kachním dvoře, jen když jsme z labutího vejce. Pocítilo náramnou radost nad veškerou bídou a nesnázemi, jež muselo prožít. Nyní teprve chápalo svoje štěstí, veškerou krásu, která byla jeho údělem. A veliké labutě pluli kolem něho a hladili je zobáky. Do zahrady vešlo několik malých dětí, které házali do vody chléb a zrní. Nejmenší zvolalo, tahle je nová. A ostatní děti jásali spolu. Ano, ta přiletěla. Tleskali rukama a tančili kolem, běželi pro otce a matku. Házeli chléb a kusy koláče do vody a všechny říkali, ta nová je nejhezčí, tak mladá a tak krásná. A staré labutě se před ní klaněly. To jí uvádělo do rozpaků i strkala hlavu pod křídla. Byla velmi šťastná, ale naprosto nepyšná, neboť dobré srdce nikdy nespyšní. Myslela na to, jak ji pronásledovali a vysmívali se jí a nyní slyšela všechny tvrdit, že je nejkrásnější ze všech krásných ptáků. A šeřík se k ní skláněl větvemi až do vody a slunce zářilo tak teple a krásně a ona si čechrala peří. Štíhlý krk se zvedal a srdce jásalo. O tak velkém štěstí se mi ani nesnilo, když jsem byla ošklivým káčátkem.